No takže čauky lidi, my tu jsme s kámošem, víte Jo, co? ahoj, ahoj. No pozdrav do videa ještě víc. No proč, kámo? Žádný, ale dejte 1000 odběratelů, prosím vás. Jo, a pak se odhalíme, anebo dejte 2000 lajků na tohle video, anebo 4000 zhlédnutí. No a my, tak oni nám vykradli tady, že jo, bunkr a zničili. Tady jsme měli dřeva a je to tu celý skurvený, tady jsme měli hradbu takhle, jo, tady jsme měli tu hradbu. No a pak půjdeme dolů. A kámo, tady dole jsme měli úplně stěnu, kámo, tamhle. Jo, tam lidi, takže... Tady jsme měli takhle umyvadlo s Jo, mejdlíčkama. jo, s mejdlíčkama a s kýblem. Tady jsme měli Česku, že jo, lidi. No a pak tamhle je to věc s toaleťákama, to neřešte, prosím. Jo, tu prosím vás neřešte, to je trošku sas věc. Jo. No ale jinak... No a pak... Vás dejte těch 1000 odběratelů, mega bych to potřeboval. Můj kamarád. Jo, přesně. Tady máme záchod na čurání. Tady, když půjdete dál, tak můžete vidět tady jakože záchod na sraní. No, je to tady docela malinký, no. Jo, no, ani se tu nevlezu. No, a tady můžete vidět pod tím třeba hovno. Jo, koukejte, tady je hovno. Tady krásně rozplácelý, no, vidíte. To jsem vysral tady, když jsem chtělo. No, dobrý. No, asi to. A to je asi všechno, lidi, tak ahoj Odběry. a lajky a Čauky. zhlédnutí. Nashledanou, čauky. Čauky. Čaute, bobři.